Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno a jdem se podívat na obrázky, které jsem tenhle týden vybarvila. Pastelky Fatih jsem vzala tady na tu úvodní stránku domečku, protože už je tohle předposlední obrázek z omalovánek Nice Little Town ABC. Písmenko Q jsem vybarvovala artézama, fixama, byla to taková celkem rychlovečka a dost mě bavilo si tady zase jednou třeba pohrát trochu se stínováním. Mandaly pro děti, kouzelná abeceda. Princezničku na houpačce jsem vybarvovala pastelkama Lyra Rembrandt Polycolor. Doplňovala jsem detaily poskou a takhle to dopadlo, se sem dneska nějak nemůžu vejít. Takže takhle dopadla princezna z omalovánek Pretty Princess. Mondelus na pozadí, polikolor na samotný obrázek a bílá poska na obtahování těch obláčků. Padla na tenhle obrázek a malovala jsem v omalovánkách Wings and Fins. Už jsem dlouho v nich nečmárala, tak jsem je zas oživila trošičku. Krajola fixy, jen tady rychlovečka, tenhle ten vzor. Geometric pattern. A ještě jeden vzor, který rozhodně nebyl rychlovka. A na něj jsem vzala tady style file fixy a linery od Stadlera. Tohle bylo peklo na oči. A omalovánky geometric patterns. Tak, tohle byl můj malovací týden. Já děkuji, že jste se koukali, že jste byli se mnou. Mějte se hezky, malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!